video z GTA San Andreas a je tu se mnou Stahl Anton. Halo. A jinak, promiňte, že jsem nachcípanej. A jinak jeho kanál budete mít v popisku videa, když tam vůbec nemluví, protože teď voláme on volá na mobilu, protože má... Koukej, počkej, tu bez sendáš, no ten vyskočí. Já jsem sexy holčina, kdo si na mě dovolí, já mu dám. Ne, asi. Pojď Draklove. No. Need for Speed. Aha. Tak pojď se mnou. Nastupovat. A to auto dej jinam. OK. Vidíš mě furt? Jinak lidi, my si s váma klidně zahrajeme. Chceš jít teda se mnou nebo ne? Teda letět. Víte, ani nevzlítneš s tím letadlem. No já jsem to udělal schválně, vidíš. Tak proč teď jsem úplně ve velký výšce a letím úplně v pohodě? Já už nedohoníš, kámo. Pomoc! Já si vezmu hydru. Pomoc. Ha! To známe u tebe pomoc. Hej, jak se jmenuje ta stíhačka? Hydra. A kde ji najdu? Je tu Hydra letadlo. Kde najdu stíhačku v celém jméně?
Ne. Kde najdu stíhačku? Jo, tam vlastně. Ale já. Že jestli máme vůbec letecký průkaz, jsme si ho udělali. Myslím, že já jo. Co? Leteckých zkušeností do peda. Jdeme je zabíjet lidi. Jak jsme PvP, au! Jak jsme PvP lamy zbrané. Babičko! Tady nejdou lomena zbraně do pe. To je čupka. Chcípni. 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 Já chcípna. Svině. Jsem jí puškou. Pokud lidi jste viděli, tak já jsem jí zabil. Dá mi někdo letecký z K15? Ty jsi mě sebral manžela a ti ukážu, ty děvko. Hej, koukni na mě, já mám gang titul. Jsem si dal gang, dej lomeno titul a tam si napiš, jak se ten titul se chceš jmenovat. Budeš mít třeba gang, zabiják, jestli tam dám zabiják. Lomeno titul, zabiják. Zabiják. Titul zabiják. Co? Teď si koukej. Titul zabiják. A. 1 minutu ještě. Jinak dneska máme v plánu natáčet aspoň kolik videí. Tak aspoň 10 videí, to stihneme na pohodu jako. Jo, lesby zabíjí. Jsme prostě lesby zasraný. Hudba. Dan za koru. Ne, já chci svoji písničku. Kde je? Dej lomeno teleport, dělej. Čau lidi.